Krásný, příjemný, dobrý večer, vážené posluchačky a posluchači, zdraví vás Vítek opět ze studia Tapin Radio na svobodném vysílači CS v cyklu pořadu Hovory u Klábosnice. Tentokrát u třetího dílu, který se věnuje mapování amerických institutů, think tanků, organizací a nadací, které působí na území České republiky. A máme tady, jak jsem zmínil, třetí díl, protože těch materiálů, které jsem musel nastudovat a následně nějakým způsobem utřídit tak, aby to dávalo dohromady určitý smysl, tak právě tu máme třetí díl a nebudeme si ničím zdržovat, pojďme na to. Už v minulém díle, myslím, že to bylo v druhém díle, jsme probídali americkou rozvojovou agenturu USAID, která pod operačním krytím působí například s Člověkem v tísni více než 12 zemích světa, například ve východní Ukrajině a tak dále. Nicméně budeme se teď věnovat jedné z partnerských organizací v České republice, která je přímým partnerem americké rozvojové agentury USAID, a tu jsme tady právě zmínili v tomto druhém díle. Tady partnerskou společností, která je partnerem USAID, je v České republice Asociace veřejně prospěšných organizací České republiky, neboli AVPO. AVPO budeme říkat Asociace veřejně prospěšných organizací. 5. května 1640/65 Nusle, Praha 4. Ředitelem tohoto spolku je Monika Jindrová, prezidentem tohoto spolku je Marek Šedivý, narozen v roce 1971, Prokopova ulice Žižkov, Praha 3. Jenom ve zkratce o Marku Šedivém, protože o něm jsme právě mluvili v tom minulém díle, tak abychom se příliš nezdržovali. Marek Šedivý je členem Rady vlády pro nestátní neziskové organizace a v roce 2009 absolvoval stáž v rámci Fulbright Masarykova stipendia na St. Thomas University v Minneapolis v Minnesotě. Je ředitelem nadačního fondu Dům Ronalda McDonalda od července 2015 a dříve od září 2000 do prosince 2013 byl ředitelem neziskovky CZ OPS, občansky prospěšná společnost. Marek Šedivý, prezident AVPO ČR, je zároveň členem správní rady sítě tzv. Národních střešních neziskových organizací ENNA, ENA, European Network of National Civil Society Associations, se sídlem v Bruselu. A Marek Šedivý je také viceprezidentem sekce pro nestátní neziskový sektor, která pod sebou sdružuje více než 600 neziskovek z České republiky. A jedná se v podstatě o jednu z největších platform, nebo o jednu největší platformu společných zájmů a agendy neziskových organizací v České republice. Členy AVPO Asociace veřejně prospěšných organizací je například, nebo jsou například Aleš Mrázek, dříve zajišťoval práci ohledně projektů spolku, aktuálně působí jako tajemník AVPO ČR, dříve byla tajemnicí mimochodem Alena Sladká, dále to působí koordinátor Nikolas Petrov, specialistka na sociální sítě Věra Kepková a Alena Gmentová, rodičovská dovolená. Členové správní rady AVPO ČR, Asociace veřejně prospěšných organizací, je Kateřina Jurigová, převážně PR a komunikace s médii, narozená v roce 1978, Blahníkova ulice, Praha 3, Libor Mertl, Klára Kutišová a další. V roce 2014 rezignovala například členka správní rady Romana Skála Rozumbaum. Členy dozorčí rady jsou Petra Mžourková, Eda Raná péče Praha také, Alena Nováková, Aliance žen s rakovinou prsu a Michal Prager, Pestrá společnost OPS také. Dříve byly členkami dozorčí rady také Marcela Nevšímalová a Renáta Buchtová. Tento spolek má členské organizace samozřejmě, které vedou v rámci sociálních služeb a sociálního podnikání Lenka Kohoutová například, zájmové a volnočasové aktivity Milada Schneiderová, vzdělávání, poradenství, organizační rozvoj a tak dále Jiří Tošner. AVPO CZ, Asociace veřejně prospěšných organizací, je také členem Unie zaměstnavatelských svazů České republiky, ale také je tento spolek partnerem USAID, jak jsme se zmínili. Vede odborovou sekci neziskových organizací v České republice, kde jsou dalšími členy, například Charita ČR, Diakonie ČSE, a pravidelně spolupracují s Asociací nestátních neziskových organizací, konkrétně jejich předsedkyní jménem Martina Berdychová. Dále spolupracují například s Miroslavou Nebuzelskou ze společnosti 22 hlav SRO a v rámci sdílené pracovní skupiny definují potřeby a požadavky neziskových organizací. Rád bych vykreslil tady v tomto případě, jakým způsobem je tato a podobné organizace navázané na prosazování lobby a agendy ze Spojených států Asociace veřejně prospěšných organizací AVPO.
21. února 2013 proběhlo v americkém centru v Praze, tedy na tržišti 13, malá strana Praha 1, setkání s Douglasem Rucnem, prezidentem a generálním ředitelem International Center for Nonprofit Law, Mezinárodní centrum pro neziskové právo, který s přítomnými diskutoval o úpravě veřejné prospěšnosti ve Spojených státech a aktuální situaci tamního neziskového sektoru, tedy sektoru neziskového sektoru ve Spojených státech. To setkání pořádala AFPOCR, tedy Asociace veřejně prospěšných organizací, ve spolupráci s Katedrou studií občanské společnosti Fakulty humanitních studií Univerzity Karlovy. Ten status veřejné prospěšnosti mimochodem, to byla jedna z velkých věcí, za které lobovala právě AFPO, status veřejně prospěšné společnosti, znamená pomocí legislativy posílit věrohodnost neziskových organizací. Jednalo se o tvrdé prosazování zájmů neziskového sektoru v České republice a vytvoření podmínek pro rozvoj a udržitelnost neziskovek. A AFPO ČR dlouhodobě velmi urputně lobovali za zavedení statusu veřejné prospěšnosti do české legislativy. No a na tomto projektu spolupracovali s pracovní skupinou nestátních neziskových organizací a jak jsme si už uvedli, Marek Šedivý je také viceprezidentem sekce pro nestátní neziskový sektor, která pod sebou sdružuje více než 600 neziskovek a jedná se v podstatě o největší platformu společných zájmů a agendy neziskovek v České republice. Financování, prosazování, lobování této agendy o statusu veřejné prospěšnosti neziskovek zajišťoval finančně CEE Trust, Trust pro občanskou společnost pro střední a východní Evropu. Už jsme o nich také mluvili v minulém díle. Tento CEE Trust založili Rockefeller Brothers Fund, čili fondy bratří Rockefellerů a opět Serešova Open Society Foundation spolu s German Marshall Fund of the United States. CE Trust sponzoruje například pro bono aliance v roce 2014 například 231 786 korun. To jsme tu zmínili v minulém díle a tedy i projekty v rámci partnera USAID v České republice spolku AFPO ČR, tedy Asociace veřejně prospěšných organizací. Takovýmto způsobem probíhá tvrdý lobbing v rámci prosazování agendy neziskového prostoru. Za prvé, pořádání diskuzních kulatých stolů s předními americkými proponenty různých legislativních záměrů, které by se měly prosadit, které by neziskový sektor chtěl prosadit na území České republiky a ideálně do toho zatáhnout akademickou obec, univerzity a média, čili PR, public relation. Potom za druhé organizace, které sdružuje pod sebou více než 90 neziskovek, což je právě zmíněná AFPO, tedy Asociace veřejně prospěšných organizací, partner USAID v České republice. Za třetí úzké napojení této AFPO ČR na státní instituce a veřejnou státní správu, čili napojení na ministerstva, nevím, spravedlnosti, práce a sociálních věcí a tak dále, na radu vlády pro nestátní neziskové organizace, na pracovní tým pro nestátní neziskové organizace a další a další. Potom za čtvrté vytvoření pracovních skupin složených ze stoupenců předních neziskovek, kteří budou vyvíjet enormní nátlak na vybrané poslance a senátory, zapojovat se do množství jednání nebo akcí, ať už na půdě poslanecké sněmovny nebo senátu, popřípadě na nižších úrovních, třeba krajů. A v PČR připomínkuje nové legislativní normy a protože má zajištění i v podstatě legislativní servis v rámci Unie zaměstnavatelských svazů České republiky, dostává informace o chystaných novelách, různých připravovaných změnách a díky tomu členství v Unii zaměstnavatelských svazů ČR má AFPO ČR v podstatě přístup na vybraná jednání se zástupci vlády, poslanecké sněmovny i senátu a tak dále. No a za páté ve finále, aby se tohle všechno mohlo vůbec realizovat, je potřeba zajistit financování, což zajišťuje CEE Trust, jak jsme si řekli, tedy peníze z fondů bratří Rockefellerů, Open Society Foundations, George Sereše a German Marshall Fund. Tedy jednoduše tyto tři organizace zastřešují CEE Trust. A dále samozřejmě strukturální fondy Evropské unie. To je panečku organizace, že? Tak to brutálně probíhá tvrdý lobbying neziskového sektoru, samozřejmě v hrubých rysech. To je panečku disciplína, to je opravdu velmi perfektně, precizně uspůsobené tak, aby obsadili co největší prostor v rámci tohoto lobbingu a tak dále. O tom se nám může opravdu nechat jenom zdát, my jsme prostě proti tomu žabaři.
Mimochodem AVPOČR také spolupracuje s nadací Fórum 2000. V květnu 2013 organizovala AVPOČR Asociace veřejně prospěšných organizací ve spolupráci s nadací Fórum 2000 konferenci Prokázat, změřit a neb může nezisková organizace obhájit svou užitečnost. A kromě domácích odborníků přijal pozvání v květnu 2013 na tuto diskuzní platformu i americký specialista Nick Allen. A to právě přímo koreluje s tím, jak jsem zmínil na začátku, že Asociace pro veřejně prospěšné organizace je partnerem americké rozvojové agentury USAID a americká rozvojová agentura USAID vyvinula analytický nástroj pro země střední a východní Evropy s názvem The Civil Society Organization Sustainability Index, to znamená Index udržitelného rozvoje občanského sektoru. A tento analytický nástroj zkoumá, jak se uvádí, celkovou příznivost prostředí pro občanskou společnost. My jsme si vysvětlovali v předchozím díle, co to znamená, takže prosím, stáhněte si nebo pustíte si i předchozí dva díly, protože tam je to přesně všechno vysvětlené. No, tak abychom to měli oddělené, tak si zahrajeme písničku, no a po písničce se podíváme už na Aspen Institute, na pražskou pobočku Aspen Institutu. To bude velmi zajímavé, kolem toho se točí a ochomítá dost zajímavých lidí. Takže počkejte po písničce, dozvíte se víc. Zdraví vás Svítek ze Svobodného vysílače, přeju příjemný poslech. Svobodný vysílač CS je vaším společníkem dnešní večer, zdraví vás Svítek a pokračujeme dál. Máme tu Aspen Institute. Aspen Institute Central Europe OPS v České republice Palackého 740/1 Nové Město Praha 1. Tento Aspen Institut, pražská pobočka Aspen Institutu, se začala bodovat na jaře roku 2011 u nás, kdy byla ještě rok před jeho oficiálním otevřením v České republice zprovozněna přípravná kancelář pražské pobočky Aspen Institutu a kde jinde než v sídle Prague Security Studies Institute, pražského institutu bezpečnostních studií. K lidem, kteří stáli u zrodu a otevření pražské pobočky Aspenu, si povíme za chvilku, ale chtěl bych zdůraznit jednu věc, že tehdejší mluvčí americké ambasády Paul Oglesby potvrdil, že otevření pražské pobočky Aspenu s českými diplomaty diskutovala Obamova administrativa prostřednictvím tehdejšího amerického velvyslance a zároveň blízkého spolupracovníka Baracka Obamy Normana Eisna. Tohle chci jenom doplnit, protože oni stále co si hýkají o nezávislosti a nestrannosti, o potřebě demokratické diskuze, přičemž tu můžeme oficiálně narýsovat přímé vazby na nejvyšší špičky reprezentace pracovníků americké ambasády v Praze. Tak jaká pak nezávislost, jaká pak nestrannost, jaká pak objektivní nadstranická demokratická diskuze, přátelé? Aspen Institute je think tankem amerických neokonů se sídlem v Aspenu v Kolorádu a dalším školícím centrem nedaleko pobřeží Chesapeake Bay v Marylandu. Aspen Institute založil v roce 1950 americký podnikatel Walter Pape a současným prezidentem a výkonným ředitelem Aspen Institutu je Walter Isaacson, v minulosti mimochodem šéfredaktor časopisu Time a ředitel CNN. Ve správní radě Aspen Institutu, myslím toho mateřského Aspen Institutu ve Spojených státech ve Washingtonu DC, zasedají například bývalá Bushova poradkyně pro národní bezpečnost Condoleezza Riceová, která spolu s Karlem Schwarzenbergem podporovala umístění amerického radaru v Brdech v České republice a je rovněž členkou Rockefellerovy Council on Foreign Relations, čili výboru pro zahraniční vztahy, nebo bývalá Clintonova ministryně zahraničních věcí Madeleine Albrightová, která stála u zrodu ICTY, což byl Mezinárodní soudní tribunál pro bývalou Jugoslávii. Mimochodem taková perlička, která zůstává možná mnohým z nás nebo některým z nás nepovšimnuta. V souvislosti s kauzou litium, strategickým partnerem Janečkovy cínovecké deponie měla údajně být Albright Stone Bridge Group, patřící právě Madeleine Albrightové, protože Janeček sám neměl dostatečný kapitál, kterým by pokryl samotnou povrchovou těžbu hlušiny na Cínovci. Madeleine Albrightová je rovněž členkou Rockefellerova výboru zahraničních vztahů, objevilý člen Rockefellerovy trilaterální komise a rovněž výboru zahraničních vztahů Zbigněv Břežinský. Dále v tomto americkém Aspen Institutu zasedá bývalý generální tajemník NATO z doby války proti Srbsku Javier Solana nebo jordánská královna Nur. Aspen Institute je financován příspěvky rodinných a firemních nadací největších světových multimiliardářů, jako třeba Carnegie Corporation, Fordovou nadací nebo The Rockefeller Brothers Fund.
Vidíme a dostáváme se do těch nejvyšších top amerických elit. Mateřskou i ostatní pobočky Aspen Institutu po světě sponzorují fondy bratří Rockefellerů, kteří si samozřejmě obsazují Aspen po světě svými lidmi. Jako je třeba Condoleezza Riceová z Rockefellerova výboru zahraničních vztahů, Madeleine Albrightová a rovněž Rockefellerova výboru zahraničních vztahů, kterou objevil a pěstuje s ní přátelské vztahy Zbigněv Břežinský, člen Rockefellerova výboru zahraničních vztahů, i Rockefellerovy trilaterální komise. Za otevření pražské pobočky Aspen Institutu otevřeně loboval Karel Schwarzenberg, rovněž člen Rockefellerovy trilaterální komise a také skupiny Bilderberg. Stejně jako člen správní rady pražské pobočky Aspenu je Vladimír Dlouhý, který byl dokonce místopředsedou evropské sekce Rockefellerovy trilaterální komise. Dále místopředseda pražské pobočky Aspenu Ivan Hodač, který je Vondrův člověk, k tomu se dostaneme, a Alexandr Vondra rovněž zasedá v Rockefellerově trilaterální komisi. Vidíte, jak je to skvěle, krásně na sebe navázané, navrstvené, když si nasvítíme úhel finanční stopy, to znamená fondy bratří Rockefellerů, kteří spolufinancují Aspeny po světě, včetně toho pražského, a na tom půdorysu jdeme po lidech, kteří jsou do řídících pozic obsazováni, hned to krásně, fantasticky zaklapne, zacvakne do sebe, úplně báječně jako skládačka, všechny dílky stavebnice na své místo. Za chviličku se podíváme i na členy Bakalovy skupiny Lípa, kteří jsou také obsazováni do funkcí pražské pobočky Aspenu, který Zdeněk Bakala sponzoruje. Tak, tato pražská pobočka Aspen Institutu je přímou linkou mezi operačním centrem neokonů, americkou ambasádou a neziskovkami v České republice. Výkonným ředitelem pražské pobočky Aspen Institutu byl dříve nejprve Radek Špicar, narozen v roce 1977, Šlikova ulice, Praha 6, tehdejší viceprezident Svazu průmyslu a dopravy a také manažer v mladoboleslavské Škodě Auto. Mimochodem z té Škody Auto se tu vyskytuje mnoho šedých osobností, třeba Jana Hamáčka, aktuálního předsedu ČSSD od 18. února 2018. Do pražské pobočky Aspenu přitáhl další lobista z mladoboleslavské Škody Auto, Michal Kadera, což by nebylo nic tak překvapivého, protože trvalé bydliště Jana Hamáčka je Šmilovského ulice, Mladá Boleslav, takže kamarádi z Mokré čtvrti se určitě znají, jak manažer ze Škoda Auto Radek Špicar, dřívější manažer ze Škody Auto, tak Michal Kadera, lobista ze Škody Auto, tak Jan Hamáček s trvalou adresou bydliště rovněž v Mladé Boleslavi. Hezky to zapadá. Ale ještě krátce kratku Špicarovi, bývalému řediteli pražské pobočky Aspen Institutu. Ten se kolem pražských pravdoláskařských think tanků ometal a točil docela poctivě, například pravidelně vystupoval na Fóru 2000, kde byl i členem statutárního orgánu a tak dále. Tak nyní je ředitelem pražské pobočky Aspen Institutu Jiří Schneider. Narozen v roce 1963, Liborova ulice, Břevno, Praha 6. Jiří Schneider působil jako první náměstek na ministerstvu zahraničních věcí a potom jako velvyslanec v Izraeli. Jeho zástupkyní je Mária Staškěvič, bývalá ředitelka think tanku Asociace pro mezinárodní otázky, neboli AMO. Je hezké pozorovat, jak se ti lidé kolem neziskovek think tanků, nadací a organizací různě přeskupují a hemží, že? Dříve ředitelka AMO, nyní zástupkyně ředitele Aspen Institutu. Předsedou správní rady je Ivan Hodač, narozen v roce 1946, s trvalou adresou bydliště v Bruselu v Belgii. Ivan Hodač byl generálním sekretářem Evropské asociace výrobců automobilů. Člověk Alexander Vondry mimochodem, který Ivana Hodače tehdy ještě jako ministra obrany neúspěšně tlačil na post tajemníka pro záležitosti Evropské unie. Místopředsedou správní rady pražské pobočky Aspenu je Michal Žantovský, narozen v roce 1949 nad Šárkou Davice, Praha 6, mimochodem bývalý velvyslanec ve Spojených státech amerických, potom v Izraeli a potom ve Velké Británii. Také je Michal Žantovský ředitelem knihovny Václava Havla, která spadá do skupiny neziskových organizací Zdeňka Bakaly, které finančně podporuje Zdeněk Bakala, stejně jako samotná pražská pobočka Aspen Institutu, ale také se Michal Žantovský účastní v zasedání skupiny Bilderberg. Mimochodem, když si mapujeme ty lidi kolem pražské pobočky Aspenu, tak tu máme Michala Žantovského ve vyslance Spojených států, ale za pražskou pobočkou Aspenu už od začátku stál další člen jejich, nebo řekněme proponent, sympatizant, podporovatel Petr Kolář,
také bývalý poslanec ve Spojených státech, později v Moskvě, který spolupracuje s think tankem Evropské hodnoty. Členy správní rady Aspen Institutu pražské pobočky Aspenu jsou Jan Farský, to nás možná překvapí některé z nás, rok narození 1979, dříve na adrese bydliště Nouzov, Semily, poté se přestěhoval na Náležce, pod Moklice, Semily a nakonec na aktuální adrese náměstí Pavla Tigrida, pod Moklice, Semily. Poslanec, dříve ODS, nyní STAN, Starostové a nezávislí, absolvoval americký vládní program International Visitors Leadership. Potom dále ve správní radě najdeme Zuzanu Rojtovou. Zuzana Rojtová také působí v Aspenu. Datum narození nebo rok narození 1953. Dvory nad Lužnicí, bývalá europoslankyně KDU ČSL, která proslula propagací Lisabonské smlouvy tím videem. Určitě jsme ho všichni zaznamenali. Potom tu najdeme, a to je zajímavé, Jana Hamáčka. Rok narození 1978, Šmirovského, Mladá Boleslav 2, od 18. února 2018 předseda ČSSD, který 22. září 2017 mimochodem Jan Hamáček navštívil islámské kulturní centrum v Praze Al-Firdaus a do Aspenu ho měl přivést Hamáčkův letitý kamarád Michal Kadera, který je hlavním lobbystou mladoboleslavské Škoda Auto. Potom tady najdeme ve správní radě pražské pobočky Aspen Institutu, tu najdeme inženýra Jana Zahradila. Rok narození 1963, Matějská ulice, Dejvice, Praha 6, europoslanec ODS, který také sedí v dozorčí radě mimochodem Vysoké školy Cevro Institutu. Potom tu najdeme inženýrku Ditu Charanzovou, rok narození 1975, Jahodová ulice, Záběhlice, Praha 10, Dita Charanzová je europoslankyní za hnutí ANO. Dále tu figuruje Marek Procházka, rok narození 1963, Pokojná ulice, Dejvice, Praha 6. Dost lidí tady si všímám, že bydlí v Dejvicích. Marek Procházka je členem Česko-švýcarské obchodní komory a rovněž advokát České i švýcarské advokátní komory. Potom tu najdeme Pavla Kavánka, Pavel Kavánek, rok narození 1948, Ostrovní ulice, Nové Město, Praha 1, bývalý ředitel ČSOB mimochodem, potom České dceřiné banky, belgické skupiny KBC a také Pavel Kavánek působil v nadaci Dagmara a Václava Havlových Vize 97. Potom tu figuruje Tatiana Lemon, dříve Janečková, datum narození nebo rok narození 1967, nejprve na adrese Šlechtitelská, Klánovice, Praha 9, aktuálně na adrese Janáčkovo nábřeží, Smíchov, Praha 5. Tatiana Lemon, dříve Janečková, je ředitelkou české a slovenské pobočky Google. Potom tu najdeme Pavla Řeháka, Pavel Řehák, rok narození 1975, ke Kulišce, Dejvice, Praha 6, opět Dejvice, vidíte to. Bývalý generální ředitel České pojišťovny a spoluzakladatel investičního fondu Vigo Investments. Potom tu najdeme inženýra Petra Stračára, rok narození 1965, Antala Staška, Krč, Praha 4. Petr Stračár je generálním ředitelem GE pro střední a východní Evropu. Také tu působil v pražské pobočce Aspen Institutu, působil inženýr Vladimír Dlouhý, což je celkem pochopitelné, nemělo by nás to překvapit, rok narození 1953, Boženy Hofmestrové z Braslav, Praha 5. Vladimír Dlouhý mimochodem od roku 1978 do prosince 1989 dlouholetý člen KSČ, potom najednou člen ODS, dříve investiční poradce banky Goldman Sachs pro střední a východní Evropu, také místopředseda Evropské skupiny Rockefellerovy trilaterální komise, nyní prezident České hospodářské komory. Jak jsem se zmínil, nebo možná nezmínil, protože tuto informaci považuji za tak notoricky známou, že si nejsem jistý, zda jsem ji uvedl, tak pro kompletizaci finančně v rámci obrovské podpory stál za pražskou pobočkou Aspen Institutu Zdeněk Bakala, který do 22. října 2015 figuroval jako předseda dozorčí rady. Zdeněk Bakala, rok narození 1961, Modrava, Kašperské hory na Šumavě, hacienda, na kterou horníci z OKD dělali nájezdy. Dalšími členy pražské pobočky Aspen Institutu jsou například politolog Jiří Pehe, potom ekonom a člen někdejší Národní ekonomické rady vlády Aleš Michl. Mimochodem členem NERVu byl i ekonom Pavel Kohout z Realistů, který absolvoval americký vládní program International Visitors Leadership. A dále v NERVu seděl Aleš Michl, člen pro americké pražské pobočky Aspenu.
Dále v Aspenu působí někdejší člen hospodářského a sociálního výboru Evropské unie Petr Zahradník, dřívější šéf ČSOB Pavel Kavánek, toho jsem tu tuším zmínil, nebo dva bývalí guvernéři České národní banky ČNB, Pavel Kysilka, narozen v roce 1958 ke stromečkům Hostivice, a nebo také druhý guvernér ČNB Zdeněk Tůma, rok narození 1960 na Císařce Smíchov Praha 5. Zdeněk Tůma je rovněž členem Bakalovy skupiny Lípa a zase krásně to do sebe zapadá. Když Zdeněk Bakala sponzoruje pražskou pobočku Aspenu, Aspen Institutu, logicky bude prosazovat svoje lidi, jako je třeba Zdeněk Tůma, dřívější šéf ČNB, člen skupiny Lípa, Bakalovy skupiny Lípa, nebo Pavel Kavánek, dřívější člen ČSOB, také člen Bakalovy skupiny Lípa. Mimochodem Pavel Kavánek je nechválně známý z dob tunelování IPB. Najdeme tu dále třeba bývalého náčelníka generálního štábu armády České republiky a poté přidělence České republiky ve vojenském výboru NATO generála Petra Pavla, nebo vrchní státní zástupkyni v Praze Lenku Bradáčovou, která absolvovala americký vládní program International Visitors Leadership v roce 2008. V pražské pobočce Aspen Institutu působí i další politici, bývalá poslankyně za TOP 09, například Markéta Pekrová Adamová, poslanec za KDU-ČSL Ivan Gabal, ex-ministr životního prostředí, ex-předseda Zelených a současný předseda strany Les Martin Bursík, také ex-ministr zdravotnictví za ANO Vojtěch Adam. Taková nenápadná postavička. Potom tu třeba najdeme osobu jako Pavel Fischer, kandidát na prezidenta v roce 2018, herec a politický adolescent Jiří Mádl, jeden z kompaněrů z pražské kavárny. Mimochodem, ještě před otevřením pražské pobočky Aspenu řídila její aktivity aspenovská pobočka v Berlíně a na pozvání Aspenu v rámci její berlínské pobočky tedy už dříve přednášely například bývalá europoslankyně Jana Hybášková, Petr Pithart nebo Jiří Dinsbír starší. Mimochodem, Jiří Dinsbír starší, nemyslím tedy toho mladšího, ale staršího Jiřího Dinsbíra, tak to je také velmi zajímavá postava, protože Jiří Dinsbír starší už v roce 1991 přednášel v Kolorádu na téma problémy střední a východní Evropy a dokonce tam i vyjednával s tehdejším saudsko-arabským velvyslancem ve Spojených státech, princem Bandarem, o vztazích tehdejší ČSFR a Saudské Arábie. Když se v roce 2002 konal v Praze summit NATO, tak berlínský Aspen Institut v jeho předvečer pořádal v pražských Sovových mlýnech konferenci na téma transformace NATO, na které vystoupil například bývalý prezident Václav Havel a mimochodem tehdejší vládní zmocněnec Alexandr Vondra v roce 2002 dohodil na tu organizaci akce agenturu manželky jeho kamaráda Ivana Pilipa. Slavnostní otevření pražské pobočky Aspen Institutu proběhlo na jaře 2012, kdy byla pražská pobočka Aspen Institutu v Praze uvedena do ostrého provozu. U otevření pražské pobočky Aspen Institutu stál zástupce amerického Aspenu Frederick V. Malek. Frederick V. Malek byl také předsedou americké nadace American Friends of the Czech Republic, která v Praze obnovila pomník prezidenta Woodrowa Wilsona. Frederick V. Malek působil také jako prezident a generální ředitel společnosti Marriott Hotels. Marriott Hotels je společnost mimochodem, která opakovaně poskytuje ubytovací prostory a kapacity, konferenční kapacity pro pořádání setkání skupiny Bilderberg. A zase mozaika. Karel Schwarzenberg nebo Vladimír Dlouhý, oba rovněž členové skupiny Bilderberg. Vidíte, jak to všechno krásně do sebe zapadá. Aspen Institut také pomáhal zakládat známý Tomáš Klvaňa, narozen v roce 1966, nejprve adresa na Kvintusce, Davice, Praha 6, vidíte zase Davice, později adresa Mokropeská, Černošice, který byl mimochodem zapojen do komunikace s veřejností v rámci propagace radarů v Brdech od 25. května 2007 v rámci firmy AMI Communications. Vzpomeňme potom členku správní rady Aspenu Kondolízu Rajsovou, která prosazovala tutéž agendu kolem radaru. Tomáš Klvaňa také přednáší na New Yorkské univerzitě v Praze mimochodem. Za zmínku stojí, že při příležitosti otevření pražské pobočky Aspen Institutu se konala konference s názvem Krize jako příležitost, kde nemohla chybět známá smíchovská rodačka Jana Marie Korbelová, dcera svobodného zednáře a diplomata Josefa Kerbela,
Hádejte, kdo by tím čestným hostem mohl být. Samozřejmě Madeleine Albrightová, která tu rovněž působí ve správní radě, jak jsem uvedl dříve. Tedy Madeleine Albrightová sedí v mateřské i pražské pobočce Aspenu. Rovněž bývalý kandidát na prezidenta Jan Švejnár dlouhodobě hovořil o potřebě a snaze přivedení výzkumného know-how z Spojených států do České republiky v podobě tohoto Aspen institutu. Jan Švejnár, rok narození 1952, Budapešťská ulice, Vinohrady, Praha 2. Na Aspen Institute Prague studovala třeba i Ivana Smoleňová, kterou si zve Daniela Drtinová do DVTV, kterou financuje vydavatelský dům Zdeňka Bakaly. Vidíte, DVTV, zase Bakala, Aspen Institute znovu sponzor Bakaly a členové Bakalovy skupiny Lípa a tak dále, tak dále. Všechno to do sebe krásně zapadá. A Ivana Smoleňová také pracovala pro Pražský institut bezpečnostních studií Prague Security Studies Institute, přesně tam, kde byla založena ta přípravná kancelář ještě před oficiálním otevřením Aspen Institutu, protože ta přípravná kancelář jejich byla právě otevřená v Prague Security Studies Institute, tedy Pražského institutu bezpečnostních studií. A první studií Ivany Smoleňové, kterou si zve Daniela Drtinová do DVTV, tak první studií Ivany Smoleňové pro tento institut byl vliv ruské propagandy na Česko a Slovensko. No, to by nás ani nemělo překvapit. A mimochodem Ivana Smoleňová obdržela stipendium z fondu Zdeňka Bakaly. No tak mimochodem, a tady nacházíme tady další propojení, protože právě Zdeněk Bakala stál u otevření pražské pobočky Aspen institutu, který finančně podporuje a jak jsme si řekli, prosazuje do Aspenu své lidi ze skupiny Lípa. Za otevřením pražské pobočky Aspen institutu loboval také Karel Schwarzenberg, dlouholetý kamarád Zdeňka Bakaly, se kterým díky hlasům Jana Rumla také jejich kamaráda zprivatizovali českou Becherovku, kterou obratem prodali francouzskému Permodu. A mimochodem, když se vypravíme ještě dále do minulosti kolem Karla Schwarzenberga, to je také zajímavé, tak zjistíme, že v Aspenu v 50. letech minulého století, myslím v americkém Aspenu v Kolorádu, v 50. letech minulého 20. století figuroval strýc Karla Schwarzenberga, František Schwarzenberg. A František Schwarzenberg přednášel v Kolorádu pro manažery, průmyslníky a obchodníky, kteří do Aspenu v Kolorádu jezdili na semináře a konference. Už je jasné, proč Karel Schwarzenberg tak vehementně loboval třeba u Hillary Clintonové za otevření pražské pobočky Aspenu, že? Pražská pobočka Aspenu, se blížíme k závěru ohledně Aspen institutu. Pražská pobočka Aspenu vydávala pravidelný časopis, jehož redakční radu tvořili novináři Martin Šimečka, Jan Macháček, Tomáš Vrba, Martin L., Luděk Bednář a také novinář a vícenásobný šéfredaktor řady periodik Adam Černý. A působil tu rovněž publicista Filip Rožánek. V poradním sboru pražské pobočky Aspen institutu figurovaly osoby jako Michal Vašečka, Jacques Rupnik nebo Petr Pithart. Petr Pithart mimochodem sloužil u pohraniční stráže, což by tady nebylo v Československu nic tak zvláštního, ale Petr Pithart tady byl na funkci takzvaného politruka, tedy zástupce pro věci politické. Jednalo se konkrétně o útvar policejní stráže Malacky, výcviková jednotka pro pohraničníky. Tak, to by bylo všechno k Aspenu. Já myslím, že jsme si toho řekli více než dost a že jsme si udělali naprosto jasno, kdo kolem tohoto institutu stojí a v čí prospěch pracuje, jakou agendu prosazuje. Myslím, že je to více než zřejmé. Uvedli jsme si tady řadu skutečností, řadu propojení vazeb i historických souvislostí v rámci těch personálních vazeb, které sahají desetiletí zpět. Opravdu je to velmi zajímavé studovat. A samozřejmě jsme si tu narýsovali i vazby ohledně i Bakalovy skupiny Lípa, ohledně Rockefellerových fondů, ohledně financování Rockefellerů a samozřejmě obsazování pozic svými lidmi, kteří jsou navázáni na Rockefellerovy finance nebo na Rockefellerovy vlivné nátlakové organizace, think tanky a tak dále, jako je třeba výbor Rada zahraničních vztahů anebo trilaterální komise. No a samozřejmě i ohledně Jana Hamáčka, Škoda Auto, lobbystů a tak dále. Jsou to docela velmi zajímavé skutečnosti ohledně Karla Schwarzenberga, jeho strýce Františka Schwarzenberga, no a i ohledně Jiřího Dinsbíra staršího. Takže těch souvislostí je tady opravdu více než dost. Já věřím tomu, že pokud jste to nestihli všechno pobrat, tak si to opravdu pusťte znovu, protože je důležité, abychom si pamatovali ty osobnosti, abychom nezapomínali, protože uchovávat si kolektivní paměť je opravdu jednou z těch nejdůležitějších věcí, které musíme
musíme ctít a o které se musíme snažit. Tak to by bylo všechno pro tento vstup. Zdraví vás Vítek ze Svobodného vysílače a po písničce si povíme něco o Pražském institutu bezpečnostních studií, Prague Security Studies Institute. Bude to velmi zajímavé, konec konců, kdyby to zajímavé nebylo, tak přece bych to tady nepřednášel. Takže po písničce jedeme dál. Hezký večer. Vaším společníkem dnešní večer je Svobodný vysílač CS, ze kterého vás zdraví Vítek a povídáme si o amerických institutech, tintenzích, společnostech, organizacích, nadacích v České republice, které tu působí a prosazují zároveň i tvrdou pro americkou lobby a agendu. No a podíváme se dále, jak jsme před písničkou avizovali, podíváme se na Pražský institut bezpečnostních studií. Aleksandr Vondra také spoluzakládal spolu s dalším bývalým velvyslancem ve Spojených státech Michalem Žantovským PASS, Program of Atlantic Security Studies, program atlantických bezpečnostních studií, což je think tank nebo byl think tank, jehož cílem bylo identifikovat a analyzovat otázky, problémy zahraniční politiky a bezpečnosti v oblasti transatlantických vztahů a pomoci navrhnout praktická řešení a způsoby čelení těmto problémům. Tento program PASS byl sice v roce 2005 ukončen, byl ale okamžitě nahrazen institutem Prague Security Studies Institute. Jména se mění, cíle zůstávají stejné. Prague Security Studies Institute nad Palatou 3057/5 Smíchov Praha 5. U zrodu této univerzity Pražský institut bezpečnostních studií stál agent Oldřich Černý, narozen v roce 1946, což je bývalý ředitel České zahraniční rozvědky Úřadu pro zahraniční styky a informace. Oldřich Černý zemřel tuším v roce 2011. A tento agent Oldřich Černý v podstatě propojoval Pražský institut bezpečnostních studií s nadací Fórum 2000. Radko Hokovský, který vede think tank Evropské hodnoty, navštěvoval Robinson Martin Security Scholars Program právě na Pražském institutu bezpečnostních studií. Zároveň Radko Hokovský během svého studia absolvoval čtvrtletní stáž v Evropském parlamentu v kanceláři poslance Josefa Želence, rok narození 1946, závěrka Břevno Praha 6. Na pozvání ministerstva zahraničí Spojených států absolvoval International Visitors Leadership. No a mezi lety 2002 až 2011 byl členem poradního orgánu Pražského institutu bezpečnostních studií Václav Havel. A v mezinárodní dozorčí radě tu figurovala jména jako Aleksandr Vondra, Michal Žantovský, Karel Schwarzenberg, Petr Kolář, Adam Michnik, Robert P. Falzgraf, Madeleine Albrightová nebo Jiří Schneider, Petr Kolář, Karel Schwarzenberg, Michal Žantovský a tak dále. V podstatě ty osobnosti se střídají kolem těchto think tanků a institutů v podstatě pořád ty též. Ve výkonném výboru můžeme najít například třeba Jana Rumla, to by nás ani tak nepřekvapilo, a dříve byl předsedou správní rady Jiří Pehe. Dále tu figurovali Josef Jařab, to je rektor Palackého univerzity, nebo Vojtěch Cepl. Organizačním manažerem je Pavel Dittmar, dále tu najdeme osoby jako Barbara Chrzová-Knapová, Kateřina Krejčířová, Jakub Tomášek nebo Ivana Smoleňová. Ivanu Smoleňovou si zve Daniela Drtinová do TVTV, už jsme se o tom také bavili, a její první studií pro tento institut byl vliv ruské propagandy na Česko a Slovensko. Ivana Smoleňová studovala také na Aspen Institute Prague a obdržela stipendium z fondu Zdeňka Bakaly, to jsme si také řekli. Jenom abych uvedl ty věci na pravou míru a zkompletizoval to. Mezi sponzory tohoto Pražského institutu bezpečnostních studií najdeme americkou ambasádu v Praze, Open Society Fund Praha, George Sereše nebo izraelské velvyslanectví. Podívejme se na některé z nich, třeba Atlantic Council of the United States, Atlantická rada, Atlantický výbor. Mimochodem Atlantic Council, čili Atlantická rada nebo Atlantický výbor, tato lobbystická organizace se podílela na přípravě projektu TTIP, tedy projektu obchodní unie mezi Spojenými státy a Evropou, a také lobovala za dosazení Arzenia Jaseňuka do funkce bývalého premiéra Ukrajiny. Například Raid Saleh, člověk, který řídí operace britských bílých přileb v Sýrii, má vypěstované úzké vazby na saudsko-arabskou královskou rodinu a tento Raid Saleh převzal medaily právě od této Atlantické rady, Atlantic Council. Jejím členem je například Matthew Burroughs a je financovaná fondy bratří Rockefellerů Rockefeller Brothers Fund. Dalším sponzorem Pražského institutu bezpečnostních studií je Claremont Institute, což je think tank neokonů, který zároveň působí jako spolupořadatel setkání skupiny Bilderberg.
Dalším sponzorem je German Marshall Fund of the United States. Tento fond je spoluautorem a navrhovatelem ekonomické části dohody TTIP, mimochodem, a slouží jako jedna z nejsilnějších skupin prosazování TTIP a velmi silně se aktivizuje například na Ukrajině ve věci privatizace dolů a hutních závodů a tak dále a tak dále. Pojďme se podívat na některé dotace Pražského institutu bezpečnostních studií. Projekt ze 30. května 2017 nese název Porovnání česko-polského přístupu ve vztahu k Číně, zhodnocení výzev a příležitostí z bezpečnostního pohledu. To je skutečně důležité. Kdybyste si chtěli vydělat, tak už víte, co byste měli porovnávat a na co se zaměřit. Co nejvíce sype. Od 30. května 2017 už se nebude konat pochod Praha-Prčice, ale pochod Praha-Varšava-Peking. A pokud si pospíšíte a budete první, tak částka, kterou můžete vyhrát, bude 115 000 korun, což je právě dotace, kterou za tohle vyinkasoval Pražský institut bezpečnostních studií, kdy jsme porovnávali s Polskem, s Česko a Polsko porovnávalo čínskou ekonomiku. Prostě Pražský institut bezpečnostních studií bude natáčet nový film z žánru science fiction o čínském draku a ruském medvědovi. Pozor, film bude přístupný pouze pro vybrané neziskové organizace, takže si předem nechte zajít chuť, pokud jste mentálně zdraví, netrpíte fanatismem, obsesí nebo fobií na Rusko nebo Čínu, klidně zůstaňte doma. Další projekt ze 7. dubna 2016 nese název Výměna zkušeností mezi Ukrajinou a Českou republikou a zvyšování povědomí o ruské propagandě v České republice. Takže Čína, Rusko, standardní obligátní posedlost a fanatizace podobných institutů je už standardním českým folklorem a koloritem. Ale proč by to neudělali, když za zvyšování našeho povědomí vyinkasují z české státní kasy 121 264 korun? To už přece za pár pirohů a kung pao stojí. Další projekt, tentokrát ze 12. února 2012, dokonce nese název Zvýšení odpovědnosti a transparentnosti místních bezpečnostních složek na Ukrajině. Naše bezpečnostní složky jsou už asi dostatečně transparentní a zodpovědné, tak se Pražský institut bezpečnostních studií rozjel konat osvětu na Ukrajinu, aby byly tamnější bezpečnostní složky stejně transparentní a zodpovědné jako ty naše. Tohle náš stálo 684 900 korun českých. Pokud jste nějakou pozitivní změnu v transparentnosti a odpovědnosti ukrajinských bezpečnostních složek zaznamenali s přesahem až do České republiky, prosím, napište mi, vážení posluchači, skutečně ocením, když se se mnou o účinek této osvěty podělíte. Zabrousíme na jeden ze starších projektů, kdy tady ještě tak moc nefrčela posedlost, obsese, fanatismus spojené s Ruskem a Čínou, konkrétně 22. duben 2010, kdy projekt nesl název, a teď dávejte pozor, Mezinárodní seminář o roli parlamentu při transformaci bezpečnostního systému v Moldavsku. Posílení řízení bezpečnostního sektoru v Moldavsku. Posílení řízení bezpečnostního sektoru v Moldavsku. Poslali jsme na toto dobrodružství Pražskému institutu bezpečnostních studií 200 000 korun rovných, přičemž oni žádali dokonce 787 395 korun. Nechápu, proč jsme byli tak lakomí a nepřející. Tak to by bylo všechno k Pražskému institutu bezpečnostních studií a o projektech, které prosazoval, které realizoval tento institut. Skutečně prvotřídní propaganda, ideonalejvárna, jak řemen, jako z praku, prostě to nemá obdoby. No nic, zahrajeme si písničku a po písničce se podíváme na další institut, tentokrát Pražské centrum pro občanskou společnost, Prague Civil Society Center. Tak proto zůstaňte s námi a po písničce se rozvíte spoustu dalších zajímavých informací. Zdraví vás Vítek ze Svobodného vysílače, přeju příjemný poslech. Tak máme po písničce Zdraví vás Vítek ze studia Tapin Radio na Svobodném vysílači CS, pokračujeme dále a tentokrát tu máme Pražské centrum pro občanskou společnost, Prague Civil Society Center. Tento projekt české neziskovky Člověk v tísni, varšavského think tanku Institute of Public Affairs a norské Human Rights House Foundation. Financování tohoto amerického centra poskytují dvě soukromé nadace. C.S. Mudd Foundation, čili Charlie Stewart Mudd Foundation a Oak Foundation. A samozřejmě vlády České republiky, Spojených států a Švédska. Ve spolupráci s jednou z českých univerzit toto centrum plánuje založit magisterský studijní obor transformační studia. Jedná se o klasické ovlivňování zemí střední Evropy, zemí Pobaltí a střední Asie vycvičenými a proškolenými aktivisty.
Toto centrum je zaměřené specificky na Bělorusko, Ukrajinu, Moldavsko, Gruzii, Arménii a Azerbajdžán, Rusko a země Střední Asie. Takže cíl a plán tohoto centra pro občanskou společnost takzvaného je naprosto jasné. Vyvolat neklid v zemí kolem Ruska, barevné revoluce, instalace pro amerických vlád jako přes kopírák, všude úplně stejné. Já se divím ještě pořád tomu, jestli to nikomu není prostě jasné. Mimochodem, ředitelem tohoto centra Petr Vejvoda není v tomto oboru vůbec žádným nováčkem. Petr Vejvoda byl vedoucím východoevropských projektů organizace Člověk v tísni, také byl jedním z iniciátorů Fóra občanské společnosti Evropská unie Rusko, volného uskupení více než stovky nevládních organizací z celého Ruska a Evropské unie, založeného v roce 2011 mimochodem v Praze. A v současné době v něm Petr Vejvoda, ředitel tohoto centra, pracuje jako člen řídícího výboru. Fórum občanské společnosti Evropská unie Rusko má úplně stejné cíle jako Prague Civil Society Center, čili Pražské centrum občanské společnosti, to znamená podporuje a koordinuje aktivisty v Evropě. V sedmičlenné správní radě tohoto centra pro občanskou společnost zasedá historik Timothy Schneider, který se zaměřuje na holokaust a kritiku ruské vlády, programová ředitelka moskevské kanceláře organizace Human Rights Watch Táně Lokšinová a předseda think tanku European Stability Initiative Gerald Naus. European Stability Initiative je podle jejich webových stránek financovaná stejnými lidmi jako Prague Civil Society Center, čili Pražské centrum občanské společnosti, fondy vlády Spojených států amerických, Švédska, nadací CS Mud Foundation a Open Society Center miliardáře George Sereše. Výbor Centra pro občanskou společnost doplňuje spoluzakladatel a ředitel pro inovace neziskové organizace Source Fabric, Douglas Airlines, další mezinárodní neziskovky zabývající se takzvanou svobodou slova. No, pojďme dále, pojďme na New Yorkskou univerzitu. New Yorkská univerzita v Praze, University of New York in Prague, Londýnská 506/41, Vinohrady Praha 2. Rektorem této New Yorkské univerzity v Praze je Andreas Antonopoulos a prezidentem této univerzity je Ilias Foucis, narozen v roce 1948, Atény, Řecko. Viceprezidentkou New Yorkské univerzity v Praze je Eva Anderová a generálním manažerem je Sotiris Foucis. Nějak možné příbuzensky spjatý s prezidentem této univerzity Iliasem Foucisem. New Yorkská univerzita v Praze v roce 2007 pořádala konferenci, na které vystoupil tehdejší americký prezident George W. Bush. Ten navštívil v roce 2007 Českou republiku v souvislosti s jednáním o umístění amerického radaru ve vojenském prostoru Brdy. Přednáší zde samozřejmě politolog Jiří Pehe, který participuje na zasedáních skupiny Bilderberg, působí zde Karel Schwarzenberg, rovněž Bilderberg, a najdeme zde také Moniku McDonagh-Pajerovou, sestru známé biomasy Kateřiny Žak, ale přednáší tu také Tomáš Klvaňa, rok narození 1966, který pomáhal zakládat pražskou pobočku Aspen Institutu, o tom jsme si tady dlouho sáhle povídali, a kterého si pamatujeme také jako zmocněnce vlády České republiky pro komunikaci s veřejností na obhajobu amerického radaru ve vojenském prostoru Brdy od 25. května 2007 v rámci té společnosti Army Communications. Zajímavé jsou různé přednášky, semináře, konference, workshopy v této New Yorkské univerzity v Praze. Třeba 17. leden 2016, interkulturní workshop pro zahraniční studenty v České republice. Na tomto workshopu se podílela Asociace pro integraci a migraci a Asociace pro mezikulturní práci. Potom dále 19. dubna 2016 výzvy NGO čelí tomu, že lidská práva pracují v utlačující společnosti. Přednášela Lucie Tamášová, výkonná ředitelka Centrum dialogu, tedy úzká spolupráce, úzká kooperace s neziskovým sektorem, jedna za druhou. 26. říjen 2016 fórum, kde přednášel Abdelrahman Salahelt, velvyslanec Egyptské arabské republiky. Nebo 29. listopadu 2016 přednáška Kašmírský konflikt, kde přednášel Tajemul Altaf, velvyslanec Pákistánu.
Co se týče dotací New Yorkské univerzity v Praze, tak New Yorkská univerzita v Praze čerpala dotace na stipendia z české státní pokladny například 16. května 2017. Se této soukromé New Yorkské univerzitě na stipendia podařilo odčerpat na dotace ve výši 556 200 korun českých. Dále v roce 2016, nejprve 7. prosince 2016 392 580 korun a pak podruhé v tentýž rok 24. května 2016 se jí podařilo odčerpat ze státního rozpočtu českého 583 740 korun. V roce 2015 nejprve 18. května z nás vytáhla 594 540 korun a 8. prosince téhož roku 2016 se ještě podařilo vysát z české státní pokladny 372 440 korun. Kdybyste si mysleli, že je těchto pár set tisíc ročně mnoho, tak se nenechte mýlit. Například 29. června 2006, tedy před více než 10 lety, 12 lety, New Yorkská univerzita v Praze sklidila žně, kdy se jí podařilo pokosit českou státní pokladnu od částku 1 585 000 korun. Stejně tak ve vydatném a mohutném luxování české státní pokladny pokračovala New Yorkská univerzita v Praze i ostatní roky v milionových částkách. Celkem tento výkonný univerzitní vysavač mezi lety 2006 až 2016 vysál naše peněženky o částku 11 267 800 korun. Tak, pojďme na poslední institut, kterým je Cevro Institut. Ten jsem si schválně nechával nakonec. Cevro Institut, zapsaný spolek Jungmannova 28/17, Nové Město, Praha 1. Ředitelem Cevra Institutu je doktor Tomáš Horáček, narozen v roce 1972, politických vězňů Horoměřice. Předsedou správní rady Cevro Institutu celé školy je Ivan Langer, narozen v roce 1967, 8. května, Olomouc. Vzpomínáme si na kauzu s Markem Přibylem, bývalým šéfredaktorem Mladé fronty, který měl Andreji Babišovi předávat spisy z živých materiálů. Ty nahrávky uveřejňoval na Twitteru účet Julius Schumann, údajně patřící vlivnému podnikateli Ivanu Kyselému v Olomouci, přítelovi Ivana Langera. Mimochodem, tento Ivan Kyselý, přítel Ivana Langera, byl odposlechnut v rozhovoru s náměstkem olomoucké policie Karlem Kadlecem nebo jeho podřízeným Radkem Petrujem, jak plánovali trestní stíhání tamního podnikatele, člena ČSSD, oponentské strany Jaroslava Králíka nebo Hanu Kaštilovou Tesařovou. Mimochodem další známý Ivana Langera je třeba fotbalový boss a podnikatel Tomáš Paclík. Ještě ohledně Marka Přibyla, tak další informace na ministra vnitra Milana Chovance a policejního prezidenta Tomáše Tuhého Přibylovi předával Stanislav Hájek, bývalý elitní policista v útvaru, který se zabýval odposlechy, podobně třeba jako Tomáš Almer v kauze Rád. Mimochodem Andrej Babiš se sešel s Ivanem Langerem v listopadu 2005, což bylo v době, kdy ODS navrhovala vyšetřovací komisi v souvislosti s privatizací Unipetrolu, ve které hrál Andrej Babiš hlavní roli, to bylo v roce 2001. Andrej Babiš totiž instaloval do čela Unipetrolu bývalého ředitele Lovochemie Pavla Švarce. Tak kdo ví, jestli se tam zahlazovaly stopy, ale Andrej Babiš se s Ivanem Langerem asi o ničem nedohodli, to nevíme. Žena Ivana Langera je soudkyně Markéta Vobořilová, nyní Langrová. Vzpomínáme si na květen 2011 třeba, kdy si řidič olomouckého dopravního podniku Roman Smatana vyslechl trest za to, že před volbami v roce 2010 přikreslil Ivanu Langerovi na volební plakáty tykadla a za poškozování cizí věci dostal 100 hodin veřejně prospěšných prací a soudkyní, která o tom trestu rozhodovala, byla právě Markéta Langerová, manželka Ivana Langera. Ivan Langer má vazby na bývalého policistu z hospodářské kriminálky a šumperského podnikatele Vratislava Kutala, který byl jednou z hlavních postav v obchodě s lehkými topnými oleji. Vzpomínáme si na 90. léta a na zákony ministerstva financí, řízené tehdy Ivanem Kočárníkem a jeho náměstkem Janem Klakem ohledně lehkých topných olejů, na které se nestahovala spotřební daň. Ivan Kočárník mimochodem také pomohl Kellnerovi a jeho PPF Group k České pojišťovně například, ale to už hodně odbíháme dost nad rámec tématu. Pojďme zpět k Ivanu Langerovi. Známe Langerovi vazby na Luďka Sekyru, přítele Františka Mrázka, tak to je prosím pěkně ctěný a vážený předseda správní rady Cevro Institutu Ivan Langer. Ivan Langer posadil v Cevro Institutu na post ředitele do sekce Centrum transatlantických vztahů bývalého ministra zahraničí a obrany Alexandra Vondru.
rok narození 1961, Sobotecká ulice, Praha 10. Alexandr Vondra obdržel medaili v podobě ocenění v roce 1999 od Nadace pro demokracii, Národní nadace pro demokracii NED, National Endowment for Democracy, o které jsme se bavili v prvním díle tohoto trojdílného speciálu věnujícím se mapování amerických institutů v České republice. Alexandr Vondra zasedá také v Rockefellerově trilaterální komisi spolu s dalšími několika Čechy, to už jsme tu rozebírali na začátku. Alexandr Vondra také spoluzakládal spolu s dalším bývalým velvyslancem ve Spojených státech Michalem Žantovským PASS, Program of Atlantic Security Studies. Tento program atlantických bezpečnostních studií, na jeho rozbor tu není místo, to jsme rozebírali, nicméně tento program PASS byl sice v roce 2005 ukončen, byl ale okamžitě nahrazen institutem Prague Security Studies Institute, Pražský institut bezpečnostních studií, o tom jsme se tady bavili před písničkou. Alexandr Vondra byl jednatelem americké lobistické firmy Dutko Worldwide Prague v České republice, TIN 641/4 Praha 1. Jejíž mateřská americká společnost Dutko měla uzavřenou smlouvu o lobbingu s americkým zbrojařským koncernem General Dynamics. A tlak této Dutko Worldwide na nákupy od General Dynamics byly známé. General Dynamics totiž vlastní rakouskou zbrojářskou společnost Steyr, která byla výrobcem transportérů Pandur, které se nakonec rozhodlo pořídit i české ministerstvo obrany. Na rozbor tady opravdu opět není místo. To jsme tady rozebírali dříve v rámci, myslím, mapování lidí kolem absolventů amerického vládního programu International Visitors Leadership, myslím, že v druhém díle. Nicméně firma Worldwide Prague Alexandra Vondry měla shodnou adresu s firmou EMI Communication Tomáše Klvani. Vztah Alexandra Vondry k místopředsedovi pražské pobočky Aspenu Ivanu Hodačovi jsme to už také probírali, stejně jako akci berlínského Aspenu v roce 2002, na kterou Alexandr Vondra tehdy jako vládní zmocněnec dohodil agenturu manželky jeho kamaráda Ivana Pilipa. Tak to je šéf centra transatlantických vztahů na Cevro institutu Alexandr Vondra. Předseda správní rady Cevro institutu Ivan Langer tady také zaměstnal bývalého předsedu vlády Petra Nečase a do čela katedry bezpečnostních studií Cevro institutu posadil generála Jiřího Šedivého. Rok narození 1953, Uherská ulice, Vinař, Praha 9. V roce 2002 odešel generál Jiří Šedivý do dozorčí rady izraelské společnosti Housing and Constructions, která měla stavět dálnici do Ostravy, ale v roce 2003 Jiří Šedivý začal dělat poradce prezidentové aerovodochody, kterého vlastnil americký zbrojařský koncern Boeing. Boeing nakonec ostudou z aéra odešel a na památku nám tu nechal jenom samé dluhy. V roce 2003 si také generál Jiří Šedivý založil poradenskou firmu Generals SRO, Švédská ulice 22, Praha 5, a začal lobovat za rakouskou zbrojovku Steyr, aby od české vlády získala zakázku za bezmála 25 miliard korun na 234 nových obrněných transportérů Pandur. Tu nakonec rakouský Steyr v podivném výběrovém řízení vyhrál. V podstatě šlo o další větev toho lobbingu, stejně jako u Alexandra Vondry, u Dutko Worldwide Prague. Není prostor to tu do detailu rozebírat. Rozebírali jsme to právě ohledně, ano, to nebylo v rámci International Visitors Leadership, teď si vzpomínám, ale rozebíral jsem to v rámci agentur, mapování agentur kolem českých politických stran v rámci voleb v říjnu 2017 a prezidentských kandidátů v lednu 2018. Jiří Šedivý obhajoval americkou základnu v Brdech při veřejných diskuzích s občany, kdy seděl vedle zástupců české vlády a české armády, a aktuálně generál Jiří Šedivý působí v čele katedry bezpečnostních studií právě tohoto Cevro institutu. Ve správní radě Cevro institutu od prosince 2015 sedí také inženýr Tomáš Chrenek, narozen v roce 1963, Zvončeková ulice, Rača, Bratislava, který působil v bývalé PZC Kerametal a během kuponové privatizace v 90. letech se stal miliardářem, spoluvlastní třeba holding Finitrading, vlastnící Třinecké železárny například, anebo filmové ateliéry Barrandov. Také tu figuruje v Cevro institutu inženýr Jaroslav Salivar, rok narození 1967, Puchmajerova ulice, Radnice, který působil na ministerstvu vnitra za stranu ODS. V dozorčí radě najdeme třeba inženýra Jana Zahradila, rok narození 1963, Matějská ulice, Dejvice, Praha 6, europoslance za ODS, který také sedí ve správní radě pražské pobočky Aspen Institute. To jsme tady také dlouho sáhle rozebírali. Dále předsedou dozorčí rady je doktor Jiří Frgál,
rok narození 1944, na věnečku Smíchov, Praha 5. A členkou dozorčí rady je magistra Petra Viktorová, rok narození 1973, Žižkovo náměstí, Praha 3. V dozorčí radě figuroval od září 2006 do ledna 2012 doktor Roman Joch, narozen v roce 1971, ulice 9. května Šestajovice. Roman Joch je ředitel občanského institutu placeného financovaného ze Spojených států amerických, stoupenec amerického radaru v Brdech, jak si vzpomínáme, stejně jako třeba Alexandr Vondra nebo Jiří Šedivý. A třeba podporovatel Karla Schwarzenberga v prezidentských volbách 2013, to bychom také nesměli zapomenout. V akademické radě Cevro institutu tu najdeme třeba Petra Fialu, předsedu občanskodemokratické strany ODS. Na chvilku se u něj zastavíme, u Petra Fialy. Současný vůdce sudetoněmeckého landsmanšaftu Bernd Posselt je zároveň vůdcem německé frakce organizace Panevropa. Panevropa má názorově blízko k vyhnaneckým organizacím a zastupuje zájmy německých vysídlenců, pokud možno v rámci evropského sjednocování takzvaného. No a právě Petr Fiala, předseda ODS, byl dlouhý čas předsedou Moravského zemského výboru Panevropy v České republice, kterou vede Bernd Posselt, vůdce sudetoněmeckého landsmanšaftu. Ale ještě jedna věc kolem konzervativního Petra Fialy. 13. prosince 2012 byla Martinem Tyšerem, prezidentem AJESEC Česká republika, doručena Ministerstvu školství, mládeže a tělovýchovy žádost o záštitu nad projekty AJESEC, to znamená multikulturní projekt Edison. Tato žádost o záštitu nad Edisonem byla adresována Petru Fialovi, tehdejšímu ministru školství, mládeže a tělovýchovy za ODS. Edison byl Jindřichem Fričem od 15. ledna 2013 povolen. To vše pod vedením Petra Fialy, tehdejším ministrem školství, mládeže a tělovýchovy. Takže až nám bude ODS vykládat něco o zrušení multikulturních programů nebo nějakých, řekněme, konzervativních hodnotách a tak dále, což je v podstatě opravdu jenom politické pozérství, řekněme, až na pár výjimek, čestných výjimek typu Václav Klaus mladší, tak vzpomeňme si na AJESEC, na Edison, na jeho působení, na působení Petra Fialy, anebo na působení Petra Fialy v prosudecké organizaci Panevropa. Dále prorektorem Cevro institutu je od dubna 2014 diplomat Tomáš Pojar, který 10 let působil v Člověku v tísni, byl také velvyslancem v Izraeli, stejně jako Michal Žantovský mimochodem, a vedle Spojených států a Velké Británie, nebo Jan Schneider, ředitel pražské pobočky Aspenu. Jak tito dva z Aspenu, Michal Žantovský a Jan Schneider, tak Tomáš Pojar z právě probíraného Cevro institutu, všichni tři byli někdejšími velvyslanci v Izraeli. To je zajímavé, když si to dáváme dohromady. To je taková zásluha možná, když je někdo velvyslancem v Izraeli, tak dostane nějaký dělík v těchto institutech podobných. Dále v Cevro institutu najdeme ekonomického konzultanta Lukáše Kovandu, mimochodem hlavní ekonom investiční společnosti Cirrus a zároveň člena správní rady think tanku Prague 20. Mezi lety 2010 až 2013 byl Lukáš Kovanda dokonce ředitelem Prague 20. Lukáš Kovanda se mimochodem účastnil panelové debaty v americkém centru na konci října 2017 na tržišti 13, Malá strana Praha 1, spolu s Evou Zamrazilovou, hlavní ekonomkou České bankovní asociace, a Tomášem Holubem, ředitelem sekce měnové České národní banky. Také s Cevro institutem spolupracuje prezident amerického think tanku CEPA A. Wes Mitchell, profesor z Pomona College Cameron Munter a další. Mimochodem ještě krátce k tomu pravdolářskému think tanku Prague 20, ve kterém působil i ekonomický konzultant Cevro institutu Lukáš Kovanda. Tak ten Prague 20, Prague 20, je obecně prospěšná společnost zaměřená na pořádání odborných přednášek v oblasti politiky, společenských věd a kultury za účasti samozřejmě zahraničních i domácích odborníků. Vladimír Dlouhý tento think tank Prague 20 založil v roce 2009 a v její správní radě zasedá kromě něj a jeho manželky také Jefin Fishtein například z Rádia Svoboda, který třeba píše do Fora 24, vlastněné Pavlem Šafrem, potom Cyril Häschel, Pavel Pavko a Stanislav Bernard.
Ideologické ukotvení Cevro-institutu myslím, že netřeba dlouhosáhle zdůrazňovat, protože už samotná jména jsou více než výmluvná. Uveďme jenom dva příklady, na kterých si můžeme vykreslit, jakým způsobem tyto instituty pracují a snaží se ovlivňovat prefabrikovanými výzkumy a množstvím spinů české veřejné mínění. Vzpomínáme si na červené karty pro Miloše Zemana, což tu nebudeme rozebírat, to je notoricky známá událost, ale tentokrát chci, abychom si povšimli časové chronologie. Tato akce proti Zemanovi se odehrála 17. listopadu 2014, ano. A už za několik pouhých dní po této akci, 21. listopadu 2014, proběhla českými masmédii zpráva, že v listopadu 2014 důvěra v prezidenta Zemana strmě klesla. Nenechme se ale zmást zdánlivou nadstranickostí mediální agentury, protože tato informace o poklesu důvěry v prezidenta Zemana vyšla z Centra pro výzkum veřejného mínění, tedy CVVM. Člověk by si tak nějak myslel, že jde o seriózní, řekněme, empirický výzkum, ovšem omyl. Ve zprávě o studii, která tuto informaci uvedla, stálo, že ji zpracoval Daniel Kumštát, vedoucí katedry politologie a mezinárodních vztahů na Cevro institutu. Jenomže pozor, aby toho nebylo málo. Podobné napojení má i samotné Centrum pro výzkum veřejného mínění, CVVM, agentura. Protože vedoucí CVVM je Paulina Tabery, manželka Erika Taberyho, šéfredaktora Bakalova týdeníku Respekt. Takže jeho manželka šéfuje jedné z nejvlivnějších českých mediálních agentur. Manželka jednoho z hlavních komentátorů Bakalova týdeníku Respekt. No úplně skvělé. Erik Tabery mimochodem vyhrál cenu kniha roku 2017, vyhodnocovanou Magnesia Litera, kniha Opuštěná společnost. A jaký ideologický pohled bude zaujímat ostře pro americký Cevro institut na prezidenta Miloše Zemana? A jaké pak průzkumy může prefabrikovat? Tohle je typický učebnicový příklad, nádherná ukázka, jakým způsobem tyto proamerické instituty fungují a pracují. Zveřejňování konformních výsledků, prefabrikovaných výsledků veřejného mínění. Uvedeme si druhý příklad tendenčního ideologického zakotvení tohoto institutu, protože Cevro institut vydal dokument v prosinci 2014 o tom, že je šance mít v Česku častěji vojáky Spojených států. V několika stránkové zprávě s podtitulem Česko-americké vztahy, jak dál, se výslovně psalo o tom, že by česká vláda měla podporovat posilování a výstavbu kritické infrastruktury NATO i spolehlivé obranné plánování. Dále se v této zprávě píše, že právě teď se otevírá okno příležitostí k viditelnému ujištění, které doporučila i strategická koncepce NATO z roku 2010. Ministerstvo obrany České republiky již dříve navrhlo, aby se ve vojenských prostorech České republiky konala pravidelná cvičení s rotačními silami USA v Evropě. Obě vlády by měly prozkoumat možnost, jak uzavřít kromě již existujících dohod v rámci NATO smlouvu o statutu vojsk SOFA, která by poskytovala potřebné krytí pro americká vojska během těchto cvičení. Mimochodem, tato zmíněná smlouva SOFA byla podepsaná mezi Českou republikou a Spojenými státy na podzim roku 2008 za účelem stanovení statutu amerických vojáků, kteří měli pracovat na plánované radarové základně v Brdech. Mimochodem to doporučení k tomu takzvanému viditelnému ujištění zejména členských států z východní Evropy ostatně avizovala už strategická koncepce NATO z roku 2010, která byla přijatá v listopadu téhož roku, tedy 2010. A na jejím návrhu se mimochodem podílala i bývalá americká ministryně zahraničí Madeleine Albrightová, členka správní rady Aspen Institutu a nebo ostře proti ruského Eurasia Foundations. Na tomto dokumentu pracoval třeba i ředitel zmíněného centra transatlantických vazeb Cevro institutu Alexandr Vondra, který byl výrazným zastáncem radaru v Brdech, stejně tak jako šéf katedry bezpečnostních studií tohoto Cevro institutu generál Jiří Šedivý. Dále na tomto dokumentu spolupracoval zmíněný prorektor Cevro institutu bývalý český velvyslanec v Izraeli Tomáš Pojar a také zmíněný ekonomický konzultant Lukáš Kovanda a další a další. Samozřejmě v této zprávě je možnost mít nebo umístit více amerických vojáků v České republice, tak v této zprávě doporučovali urychlit úspěšné dokončení smlouvy TTIP mezi Evropskou unií a Spojenými státy a tak dále a tak dále. Takže myslím, že máme zcela jasno, do jakého ideologického ranku nebo do jakého ideologického ukotvení a kategorie máme tento Cevro institut s protřelými ODSáckými partajními korytajemi zařadit. Už u NEDu v prvním díle jsem tu zmínil projekt
podpora postdemokratických reform organizace CEVRO Institut. Jde o odborné znalosti a zkušenosti v rámci jednání, kdy CEVRO měla shromáždit tým a měla vytvořit jakousi databázi mezinárodních expertů, kteří přispějí k pomoci v rámci uchování národní paměti. A tento výzkumný tým měl vytvořit praktického průvodce jakéhosi, aby pomáhal reformátorům zvládat problémy při transformaci, včetně bezpečnostních služeb, a na toto téma uspořádali vzdělávací konferenci. Tady si všímáte ještě jednou, na to upozorním, to je velmi důležité, teď, když známe všechna ta jména a ukotvení a osobnosti, to znamená, všímáte si, jak NET šikovně operuje s tajnými zpravodajskými službami, tedy kooperace se CIA. Vzpomínáme si na výrok Alana Weinsteina v roce 1991, kdy prohlásil, že to, co dělá NET dnes, dělala CIA před 25 lety, a tady otevřeně NET v rámci projektu transformace, čili přechodu k demokraciím, uvádí na férovku kooperaci s tajnými zpravodajskými a bezpečnostními službami, tedy CIA. A kdo pak sedí v CEVRO institutu? Aleksandr Vondra, bývalý ministr zahraničí a obrany, generál Jiří Šedivý, bývalý ministr obrany, Jaroslav Salivar, který působil na ministerstvu vnitra za ODS, plus jejich studie, kdy je prý možnost mít v České republice více amerických vojáků. Chápeme už ty souvislosti. NET nabízí koordinaci na platformě předání zkušeností v rámci CIA a českými operátory, kteří měli a mají výraznou a vysokou afinitu k rezortům, pod které části zpravodajských kontrarozvědných služeb spadají. Ať už civilní kontrarozvědka, bezpečnostní informační služba, BIS, vojenské zpravodajství nebo česká zahraniční rozvědka, Úřad pro zahraniční styky a informace. Tento projekt proběhl v roce 2016 za $79,750, $1,914,000 zhruba koruna. A poslední institut máme tady, druhé CEVRO, totiž ta CEVRA jsou dvě, jaksi, to druhé je méně známé, o hodně velmi méně známé. Máme tady tedy CEVRO zapsaný spolek ZS a potom existuje CEVRO druhé se sídlem na stejné adrese Jungmanova 29/19 Nové Město Praha 1. A zajímavý je účel tohoto spolku CEVRO, co oni tam mají napsáno, to myslím, že pro obveselení nakonec bychom si zasloužili slyšet. Členové CEVRO touží po svobodné demokratické společnosti vzdělaných, ctnostných, to tady mají opravdu uvedeno, ctnostných, spravedlivých, solidárních, zodpovědných a aktivních občanů. Základní hodnotou pro členy CEVRO je svoboda a její nedílné součásti, zodpovědnost každého jedince za vlastní konání a volnost nakládání s vlastním majetkem. Pevné základy demokratické společnosti spatřují členové CEVRO ve svobodném jedinci, jehož spontánní lidskou aktivitu je nezbytné podporovat a rozvíjet. Členové CEVRO svou činností působí proti všem pokusům omezování prostoru pro svobodu rozhodování a aktivitu každého jedince. Zasazují se o poskytnutí rovných příležitostí všem jedincům. K tomuto cíli si vzájemně vyměňují informace, myšlenky, ideje, zkušenosti, pomáhají si uvědomovat nezbytnost celoživotního vzdělávání a rozvoje osobnosti jak v rámci České republiky, tak v rámci evropského celosvětového prostoru. Navzájem se snaží posilovat své kladné životní hodnoty pozitivním přístupem k životu, společnosti a demokracii. Svým působením posilují odolnost občanů i celé společnosti vůči xenofobii, rasismu a potlačování práv člověka. Tak to je opravdu obdivuhodné, čemu všemu se členové CEVRO věnují. Členové správní rady jsou opět Langer, rok narození 1967, to je v podstatě kopie toho druhého CEVRA, ulice 8. května Olomouc. Prvním místopředsedou správní rady tohoto CEVRA je Ladislav Mrklas, rok narození 1973, Šlitrova ulice Zeleneč. A druhým místopředsedou správní rady tohoto CEVRA je Jiří Frgal, rok narození 1944, ulice Na Věnečku, Smíchov, Praha 5. A mezi členy správní rady tohoto CEVRA najdeme osoby jako Jan Zahradil, rok narození 1963, Matějská ulice, Dejvice, Praha 6, který zároveň působí i ve správní radě pražské pobočky Aspen institutu. Předsedkyní dozorčí rady je Alena Kriegelsteinová, rok narození 1964, Slezská ulice, Stará Role, Karlovy Vary.
Vidíte, tady dokonce je ještě pan Štrébl, myslím, že ulice Školní, Karlovy Vary, ještě tady mají tu firmu, tak ten je taky ze staré role v Karlových Varech. Ještě pan Štrébl, volební manažer Pirátů, tak mě zajímalo, jestli se znají s Alenou Kriegelsteinovou. Potom členy dozorčí rady tohoto Cevra jsou doktor Roman Brnčal, rok narození 1974, Polská ulice Olomouc, možná známý zase Ivana Langra z Olomouce, a také inženýr Jaroslav Salivar, narozen v roce 1967, Puchmajerova ulice Radnice, který pracoval na ministerstvu vnitra za stranu ODS. Tohle jsou ty základní vytipované think tanky, americké think tanky, které jsme si zrekapitulovali, které jsme si zmapovali v předchozích třech dílech, to znamená minulé pondělí, středu a toto pondělí. Já věřím, vážení posluchači, že vám to mnohé osvětlilo, mnohé situace, mnohé, řekněme, souvislosti jsme si dali dohromady, složili dohromady, vstřebali jsme určité informace. Já věřím, že tohle všechno přispěje k celkovému občanskému uvědomění a kritickému myšlení, byť je tento termín nebo tohle sousloví zprofanované právě pravdoláskarskými kruhy pražské kavárny. Nicméně opravdu to ryzí kritické myšlení lze ilustrovat právě na tom, že budeme bádat a budeme studovat a budeme odkrývat, odhalovat tato propojení lidí, kteří se motají, kteří se točí kolem amerických think tanků, institutů, nadací, organizací, společností v České republice, které prosazují tvrdou proamerickou lobby, agendu i neziskového sektoru. Tak to by bylo všechno. Vážení posluchači, prosím, sdílejte tento i ostatní pořady na sociálních sítích. Posílejte třeba odkazy e-mailem vašim přátelům, známým, kamarádům, protože je třeba, aby se tyto informace dozvědělo co nejvíce lidí, abychom otvírali oči, abychom se nenechávali nějakým způsobem zmást, protože tyto informace nám zřejmě mass média neodkryjí, neodhalí. Je potřeba opravdu studovat, bádat, pokud třeba znáte i nějaké další informace, prosím, napište mi, kontakty najdete na svobodný-vysílač.cz, ještě jednou stránka svobodný-vysílač.cz, studio Tapin Radio, tady třeba studia, odkaz studia, který je tady na stránce, no a tam už najdete studio Tapin Radio, no a tady mi můžete napsat třeba nějaké další informace, pokud znáte, pokud víte třeba o nějakém propojení nebo firmách, které provozují někteří lidé výše jmenovaní. Opravdu budu rád za jakoukoliv každou informaci, ty střípky, já si to tady dávám do tabulek, strukturu si to tady do různých složek, podsložek, to znamená, že mě se to tady potom hezky proline a ty šipečky různě a tak dále. Všechno mi to tady cvakne pěkně dohromady, tak opravdu budu vděčný za jakékoliv informace, milí posluchači, pokud znáte, pokud jsem třeba něco vynechal, něco jsem zapomněl, tak budu opravdu rád nikoli za nějaké linky k nějakým článkům, protože článků je všude hromada, ale opravdu za nějaké ryzí, hutné, hodnotné, zpravodajsky hodnotné informace právě ohledně jmén, firem, já nevím, kde působí, co tam dělají, co prosazují. Prostě takové úplně základní informace, zkusme dát emoce stranou a skutečně se zaměřovat na ty základní propojení, protože to je důležité, emoce stranou a soustředit se na zpravodajsky hodnotné informace. Takže to je všechno, děkuji vám ještě jednou, zdraví vás Vítek ze Svobodného vysílače, přeju vám příjemný, ničím nerušený poslech dalších našich pořadů, no a já se s vámi budu těšit, jak v pátky od 19 hodin s redaktorem zpravodajského portálu Aeronet.cz panem VK, a tak se s vámi budu těšit samozřejmě i v pondělí a ve středu s dalšími pořady, s dalšími hosty, které budeme postupně představovat u nás na Svobodném vysílači. Já chystám samozřejmě další pořady, jak jsem zmínil na začátku této třídílné série o amerických tincenzích a institucích, to znamená stopu George Sereše, už to tady mám celkem i propracované v tabulkách a různě propojení a tak dále, i nadnárodní, což je velmi důležité, nejenom tady Českou republiku, ale budeme se soustředit, povíme si třeba něco i o Středoevropské univerzitě v Budapešti, jaké obory tam můžeme studovat a jací lidé studovali v České republice právě tuto Středoevropskou institutu George Sereše v Budapešti. To je velmi zajímavé a u některých lidí bychom to ani třeba nečekali v České republice, jako jsou třeba rektoři Palackého univerzity v Olomouci, potom místopředseda strany Zelených a další aktivisté. Je to opravdu velmi zajímavé, kdo všechno studoval na Středoevropské univerzitě v Budapešti George Sereše, a povíme si také něco o oborech, které tam můžeme najít. To je opravdu multikulty koktejl toho nejhoršího zrna, nejhrubšího kalibru. Takže zůstaňte s námi, já to budu připravovat a povíme si o tom v příštím pořadu, který chystám, takže sledujte náš program Svobodného vysílače pro další pořady, pro další informace. Já se s vámi loučím, přeju příjemný poslech dalších pořadů, od mikrofonu se s vámi loučí Vítek a těším se s vámi příště na slyšenou. Hezký zbytek večera.